Dobrý den, vítejte u nového videa, kde si vypočítáme příklady na jednoduché stroje. Tady tyto příklady jsou brány ze sbírky úloh pro fyziku. Máme zde příklad. Jakou silou budeme působit na páku, abychom pohnuli balvanem o hmotnosti 120 kg. Páku dlouhou 3 metry zasuneme pod balvan tak, že délka ramene od osy otáčení po působiště síly balvanu je 0,5 metru a působíme silou na opačném konci páky. Tak, teďka si to ještě předtím, než začneme jakékoliv informace vypisovat, musíme si to nejprve slovně učit. Takže, samozřejmě, co máme první, takže neznáme silu. Takže jakou silou budeme působit? A na páku. Takže to si rovnou můžeme označit jako jedničku. Samozřejmě na testu si tak označovat nemusíte. A tady to je jenom pomůcka. Takže F1 neznáme. Newtony. Abychom pohnuli balvanem hmotností 120 kg. Tady hraje další roli balvan. Takže balvanem si dáme jako dvojku. A hmotností 120 kg. Takže M2 120 kg. To znamená, páku dlouhou 3 metry, zase páku dlouhou 3 metry, co nám pomůže, takže to bude zase R1 se rovná 3 metry. Tak, dále co tady máme. Ramena od osy otáčení na působiště síly balvanu je 0,5 metru. Takže délka a máme tady balvan. Je 0,5 metru. Další informaci, kterou znám, zapisuju. R2 rovná se 0,5 metru. Působíme silou na opačném konci páky. Takže zase působíme silou. Takže to máme F2. Neznáme. Tak, a co teď musíme udělat? Teďka ještě předtím, tak si musíme zkontrolovat jednotky, abychom to neměli špatně. Takže tady délky metry, kilogramy. Tak, to máme dobře. No, ale teďka vlastně my potřebujeme informace aspoň v jedné části, protože nám platí vzorec F1 krát R1 se rovná F2 krát R2. Tady tento vzorec nám platí při lehčí úloze na jednoduché stroje. Takže my jaký podklad známe? Takže budeme vlastně počítat nejprve silu. A silu čeho? No, když tady máme zvýrazněno balvanem a hmotností 120 kg. Balvan je dvojka, což už tady označené mám. Takže bych se spíše dal na to, že bychom počítali silu F2. F2 se rovná, vzorec už známe z 6. třídy, M krát G. F2 se rovná 120 krát 10, což máme 1200 Newtonů. Jo, pozor na to, radši psat jednotky. Takže teď už to známe. Tohle můžeme rovnou vymazat, a potom nemusíte zatím psát nic, potom to akorát doplníte. 1200 Newtonů, jo. To je fakt důležité na vlastně specifické jednotky. Tak, a teďka už vlastně rovnou vycházíme se vzorce. To tady máme a můžeme jít na to. Takže, taková pomůcka, je to úplně jednoduché. Nebudeme to vysvětlovat nějak těžce. Když máme tento vzorec, takže určím si to znám. Znám F2, znám R2, znám R1, neznám F1. No, to je to jednoduché. To, co neznám vůbec, tak si dám F2, teda F1, se rovná. Rozsadíme do vzorce. Takže, tentokrát známe co? Známe R1. Takže vždycky tou částí, která nám chybí, což je v tomto případě F1, tak
Takže nám tady tohle chybí, to rovnou můžeme vyřadit ze hry. Máme tady tyhle 3 části. No. A vždycky tou částí, která nám chybí, což v tomto případě je to F1, takže to, co nám zbývá, R1, tím budeme vždycky dělit. Vždycky. Takže logicky si napíšeme děleno 3. No a potom už jenom dosadíme jednoduše. Tady mám násobení, takže 1200 krát 0,5. F1 se rovná 600 rovno 3, což máme 200 Newtonů. Tak, takže jsme si to ještě jakou silou budeme působit na páku. No, takže jakou silou, to jsme si označili jako jedničku. No to už přece vypočítané máme. Jo? F1 200 Newtonů. Takže, abychom pohnuli balvanem a hmotností 120 kg. To už máme taktéž. Pokud dlouhou 3 metry a novíme, suneme pod balvan tak, že délka ramenné odosy otáčení po působiště síly balvanu je 0,5 metru. Ano, to jsme taky aplikovali. Působíme silou na opačném konci páku. Ano, to jsme vypočítali tady tímto vzorcem. Takže teďka už nám prakticky nic nebrání, protože při těch složitějších úlohách musíte například ještě sečíst nebo odečíst, anebo vlastně to zprůměrovat. Takže máme 200 Newtonů. Napíšeme jako odpověď. Budeme působit silou 200 Newtonů. No, a tady tuto úlohu máme vypočítanou. Zabralo nám to celkem 5 minut, možná méně. Tady tohle je všechno. Je to moje první video. Tak se mějte, na shledanou.